tak většinou někdo řekne, no, my pronajímáme na střeše kus něčeho, tam autučko má nějaký, nevím, něco, a my za to dostáváme peníze, to určitě bude to SVJčko teďka zdaňovat. A já řeknu, no, to právě nebude. Vidíme z toho, že SVJčko nic nevlastní. Co vlastní SVJčko? Možná frézu, kterou si koupil. A i to je diskutabilní. Jako. Ale co jednoznačně nevlastní, je ten dům. To, jo, že ho může pronajímat, no tak to určitě ano. No ty společné prostory, to určitě ano. Ale určitě ho nevlastní. To znamená, pokud máme nějaké příjmy z pronájmu těch společných částí domu, tak se to rozúčtuje mezi ty jednotlivé vlastníky. A ti jednotliví vlastníci si to daňově ošetří ve svých vlastních daňových přiznáních. Fyzická osoba, nevím, přiznání fyzických osob, právnická osoba ve svém daňovém přiznání, a tam se to samozřejmě i proúčtovává.